Děkuji vám, že jste přišli i v tuto hodinu a že máte zájem dozvědět se víc o tom, jak vidíme, nebo vůbec rozvést s námi společně debatu o influencerech a jejich způsobu propagace značek nebo spolupráce se značkami. Vítám zde Marii Staňkovou za společnost Seznam.cz, Tomáše Flancera za Nielsen Atmosphere, Tomáše Vozába za Gong PR Agency a Tomáše Zvelebila alias Aliho za agenturu Subscribe. Definici influencera jsem si vypůjčila z serveru podnikatel.cz. Je to tedy uživatel internetu, který dokáže díky svým vazbám, díky zajímavému obsahu a především velikosti svého publika přirozenou a důvěryhodnou cestou, což je důležité, doručit komerční sdělení do té své komunity. Abychom nešli dnes večer ze široka příliš, tak jsme si pro účely tohoto večera zvolili primárně youtubery. Ahoj, dobrý večer, já jsem Tomáš Lanzer a vedu digitální výzkum v agentuře Nielsen Atmosphere. Mojí prací je říkat značkám, říkat agenturám, co je a co bude v budoucnosti cool na základě studií a výzkumu, které u nás samozřejmě děláme. Když se podíváme na to, jak vypadá aktuálně social v České republice, tak pro 15+, samozřejmě jedničkou, jako kdekoliv jinde na světě, je Facebook, který má zhruba 75% internetové populace. Dvojkou je tam YouTube, který je na nějakých zhruba 35%, a pak komunikační síť WhatsApp. Takže opravdu mladí, zvlášť cílovka 10, 30, se dá poměrně jednoduše oslovit youtuberama. Abyste vlastně viděli tu sílu youtuberů, tak já jsem si dal jeden příklad, to je PewDiePie. A tohle to číslo, tohle to strašlivý velký číslo, 15 miliard, tak to je počet video views na jeho youtubeovém kanálu. 15 miliard. Když se vedle toho dáme nějaký klasický brand, třeba Coca-Cola, tak tam má 600 milionů. 600 milionů views. To je 15 miliard versus 600 milionů. To je neskutečný rozdíl. Je úplně logický, že značky vyhledávají partnerství s jednotlivými youtubery, protože opravdu dokážou poměrně efektivně oslovit tu cílovku 10-30. Češi hlavně říkají o youtuberech, že tu značku, kterou vlastně promujou, dejme tomu v tom videu, by měli mít nějakým způsobem rádi. Takže musí mít tu značku rádi a neměli by ty značky často měnit. Celou dobu se tady bavíme o youtuberech, o influencerech. Takže jak jsem říkal, práce s youtuberama je prostě celebrity marketing, akorát na jiném kanále, nebo jestli chcete, same shit, different channel. A já bych teď předala už slovo Marii Staňkové, která by nám řekla, v jakém právním rámci se vůbec pohybujeme při spolupráci s influencerem, nebo samotná tvorba influencerů, jak právně rámci se pohybuje. Rámec, ve kterém se tady budeme pohybovat, tak je zákon o regulaci reklamy. Zákon o regulaci reklamy potom dále řeší, jakým způsobem musí být reklama označována. Ale máme tady ještě zvláštní regulaci reklamy, která se týká audio-video obsahu. A pro regulaci reklamy ve videích platí zákon 132/2010 o audiovizuálních mediálních službách na vyžádání. Podle tohoto zákona takový rozpačitější. Ten zákon jako takový nedopadá na YouTube jako médium, protože v tomto případě se YouTube a konkrétně uživatelská videa nepovažují vlastně za média, která by byla tou normou regulována. Nicméně já se domnívám, že co se týče některých kanálů youtuberů, případně i některých komerčních kanálů na YouTube, tak tam už bych se asi aplikace podle tohoto zákona nebála. A tam je označování dokonce ještě přísnější než podle té regulace reklamy. Tam musíte označovat videa přímo do pořadu tím, pokud v nich máte product placement. Případně musíte označit sponzora pořadu, ale i nepeněžitá plnění se musí zdanit. Ale to už asi přesahujeme tento seminář, kde vlastně se chceme bavit o označování videí, ale každopádně podle toho, co jsme tady dneska viděli, tak všechny ty tři případy podle mého názoru by měly jako reklama být označeny. Přesto jsme tady narazili na problém, že pravděpodobně některé kanály by se tím zákonem měly řídit. A pravděpodobně některé asi zase ne, protože... Jasně, já jsem to pochopil, ale jenom tím chci naznačit, že jakoby
tu problematiku, ta problematika v konceptu je mi jistá, ta aplikace je mi známá, ta aplikace na tyhle ty případy je ale daleko složitější. Jaké kanály by se tím skutečně měly zabývat? Máme na internetu je spousta videí, který točí prckové, prcek si vyfotí tam svoji nějakou prostě postýlku, na té postýlce je 50 produktů bezesporu. Jo, hraje nějakou hru, ta hra samotná je taky produktem. Tu hru vlastně propaguje. To video může mít 1000 zhlídnutí, nebo když tam udělá něco zvláštního, když prostě tam prdne a zakřičí, tak může mít jako 500 000 zhlídnutí. Čili to je vlastně asi první otázka na vás, abych na to navázal, kde je ta jako míra, kde je ten moment, kdy ty lidi by se o to měli zajímat. Tak já se pokusím tu vaši otázku rozdělit na dvě odpovědi. První ta odpověď je, že mám poměrně bohaté zkušenosti s redakčním obsahem, který hraničí s nativní reklamou, řekněme z displeje, nebo jak to říct jinak na internetu. A klienti obecně strašně neradi tento obsah označují jako reklamu a věřím tomu, že v případě těch youtuberů je to stejné, že pro ně je prostě atraktivnější nějaké pochválení, aniž by to tam museli mít. Já teda se musím přiznat, že já bych se tady do tabulek, co znají jako lidé youtubery, vůbec nevlezla. Ale ty videa, která jsem tady viděla, tak jsem viděla bez těch označení. Jo. Pokud tato možnost existuje a youtubeři ji využívají, tak samozřejmě všechna čest. A teď se vrátím k té druhé části vaší otázky, k tomu, kdy aplikovat ten přísnější zákon s tím označením product placementu a sponzora. Tam je to trošičku složitější. Jakoby mám za to, že ta doba pokročila a že některá ta videa by, nebo vůbec některé ty kanály by bylo možné posuzovat i podle toho přísnějšího zákona. Ale je to až druhá možnost po té regulaci reklamy klasické. No, já k tomuhle musím říct jedno. Já docela jistě se dá uvažovat o tom, že některé ty kanály, ty YouTube kanály, už mají určitou programovou skladbu, nějakou dramaturgii, možná není tak upjatá, není nějak auditovaná jako na streamu a tady těch službách, ale samozřejmě prostě v momentě, přesně tak, ale v momentě, kdy ty lidi mají 10-15 milionů views měsíčně, jak asi nemají jenom kvůli tomu, že omylem něco nahráli, ale nějak o tom i přemýšleli a tak. Na druhou stranu, já bych se takovýhle kroku jako nesmírně bál, poněvadž tam podle mě vznikne opravdu velký prostor k nezdravý diskuzi o tom, kde ta jako míra je. Jo. Velký prostor pro určitou šikanu těch nadřízených orgánů, protože prostě jako co v ten moment se stane pro placementy. A nezapomínal bych na jednu věc. Ku příkladu, já v těch kampaních my to vždycky označujeme. Z toho důvodu, že si myslím, že jako není špatný být transparentní, ale neděláme to nutně v tuhle chvíli kvůli tomu zákonu třeba, ale kvůli tomu, že ty lidi, s kterými já spolupracuju, což jsou právě influenceři, chtějí být jako transparentní k těm svým divákům. A ty youtubeři samotní jsou potom následně jako velmi vystavený jako backslashy té komunity právě proto, že se tady těma jako etickýma, byť nepsanýma do nějaký míry pravidla, toho YouTube neřídí. A poslední, co by mě ještě zajímalo, co když ten YouTuber za to opravdu nedostane nic? Jako. Co když ty značky, produkty se objevují v jeho videu zcela jako běžně, bez úplaty? Potom, pokud to vypadá jako reklama a on to má jenom prostě rád, tak je trošku nešikovný. To je potom, jenom doplním, to potom samozřejmě záleží, co vůči tomu regulačnímu orgánu prokážete. Samozřejmě můžete tvrdit, že o reklamu nejde. Já jsem na to narazila taky ve své praxi cestopisný pořad, v rámci toho jste v nějaké oblasti, kde je opravdu vyhlášená restaurace. Je tam povinnost do té restaurace zajít, kdo do té oblasti jede. A vy řeknete prostě, teď mě žádná dobrá restaurace tady nenapadá. V tomto případě podle mého názoru o reklamu nejde. Je to prostě nějaké místo, které dokresuje genius loci. A byť je to podnikatelský subjekt, pokud to opravdu zpropagujete, že to je něco v té dané oblasti must, nejde o reklamu a mám zkušenost, že i konkrétně rada se s tímto vysvětlením smíří a nešťourá do toho. Tomáš, zeptat, jak to probíhá při stanování té spolupráce s influencery, jestli je na tohle upozorňuješ, jestli vůbec to probíráte, nebo jestli se bavíte o tom, jakým způsobem, pokud má být deklarovaná spolupráce se značkou, jak to bude vypadat? Já řeknu dvě roviny, nejdřív, dokud mám v hlavě tuhle debatu, která tady proběhla. Za mě jednoznačně a nějakým způsobem nekopu za influencer jako takový, ale co není psaný, to není daný u mě. A pokud ten zákon není v tuhle chvíli, nebo není to přesně napsaný, co týká youtuberů, nebo kanálu YouTube, nebo třeba i Facebooku, nebo Instagramu do budoucna, kdo ví, a není to přesně definovaný, tak tu chvíli vždycky to jsou strašné polemiky, co je a co není reklama. Tak já proti tomu nemám nic, ano, pokud
ta vize tady bude a budou tady ty síly, tak ať to klidně je regulovaný, ale mělo by to být přesně jasně definovaný, co je a co není. Když hrajou hry a na tom si ty vlastně první followery vlastně získali, že hráli hry, anebo ještě do teďka samozřejmě hrajou, tak když už hrajou tu hru, tak dá se říct, jí propagují svým způsobem, by to někdo tak mohl vzít. Takže tady to je těžký strašně rozlišovat. Druhá věc, která tam je, je samozřejmě, že pokud se tady bavíme o tom zákoně 130/2010, tak si to můžeme stáhnout na YouTube, ale v tu chvíli bychom to mohli, ale i nemuseli stáhnout na ostatní sítě, protože samozřejmě influenceri můžou být celebrity, který mají silný Instagram přes 200, 300, 400 tisíc uživatelů a ty se tam můžou frkat, dá si říct, co chtějí. A zase můžeme řešit, jestli to je nebo není reklama a jestli za to dostali peníze. Já jakoby ze své praxe a z toho, co děláme a dělám, tak určitě nemám problém, protože, jak přesně řekla Ali, jakákoliv je kampaň s youtuberama, když to vezmu teda na ty youtubeři, tak určitě vždycky to bereme tak, aby to bylo čistý a transparentní. To znamená, že přesně aby to bylo označený, protože nám a našim klientům to nijak neuškodí, protože vymýšlíme kampaně tak, aby byly kreativní, chytrý, zábavný, aby to opravdu přineslo to, co to má přinést. Za prvé, ty kampaně na tom YouTube podle mě začíná fungovat taková určitá reklamní slepota právě tady na ty prkený kampaně, v kterých někdo odříkává jméno, název produktu a tak dále, tak dále. Jenom aby nedošlo k mýlce, ten zákon 132/2010, který platí s tou přísnější regulací, s tím přísnějším označováním, tak ten je na audio, video, obsah. My jsme při vlastně plánování scénáře dnešního večera si rovnou řekli, že vynecháme Twitter a Instagram, protože tam platí ta základní regulace reklamy a reklama jako taková by rovněž měla být označena. Tak i ta Simona Krajinová, která tam něco na tom Instagramu propaguje, tak by si tam měla dát hrdě ceduli reklama. Kde je ta hranice toho, kdy je to jakoby reklama v případě, že mám třeba na Instagramu 500 followerů a vyfotím se prostě s kafem Starbucks, což je tuhle chvíli jako dost nebo bylo to spíš dost populární, tak jako dělám reklamu v podstatě, když mám jenom 500 followerů. Protože to musí být ve prospěch toho subjektu, vůle toho subjektu propagovat svůj produkt vaším prostřednictvím. Vy jste ten influencer, ale vás Starbucks neosloví. Vy sama ukazujete nějaký svůj životní styl. Jak my víme, jestli ten člověk tím žije, a nebo jestli to dostal jako opravdu jako zakázku a že to je produkt. Pak, když ona tu reklamu šíří, tak ona sama ví, co v jejím jednání je reklamou a co není. Jo? Ona ví, kdo jí ten produkt za něco zapůjčil, byť jenom za to, že dostane to BMW na víkend a někoho tím sveze, tak ona ví, že propagaci toho BMW nedělá zadarmo, ale že dostala třeba, nevím, BMW na víkend stojí 10 tisíc, dostala prostě bezúplatné plnění v hodnotě 10 tisíc. Ale v momentě, kdy ona si to kafe zaplatí sama, vyfotí se s ním, protože je to in a protože to má opravdu ráda, tak Starbucks to po ní nechtěl. Je to z její vůle, ona nedělá reklamu. Ona dělá reklamu sobě, že má to kafe ráda a ráda ho pije. Jo, jenom si rozumíme, tam jde o podstatu jakoby toho jednání, té motivace. Něco mám ráda, pochválím to, neznamená, že jako z hlediska regulace reklamy já podporuju v tom smyslu něčí cizí produkt, jenom protože to udělám ráda. Na druhou stranu, pakliže já už za to něco mám, je už zatím nějaká obchodní domluva, tak jde o reklamu a tomu šiřiteli vzniká povinnost tu reklamu označit. A v případě těch influencerů jsou šiřiteli přímo ti influenceri. V případě třeba webových portálů, ať už toho streamu, nebo i prostě řekněme textové obsahové služby, tak tam je ta povinnost na straně média. Správní úřady vyzvou k prokázání a potom samozřejmě záleží na tom, jak ten člověk je pravdivý, jak lže, jaké jsou proti němu důkazy nebo nejsou. A ten správní úřad rozhoduje v rámci svého správního uvážení. Jsme ve veřejné správě, jsme jakoby v regulační oblasti, nejsme v soukromoprávním sporu. Je to tady proti vám Česká republika prezentovaná tím úřadem, který vás vyzývá na prokázání, takže prokazujete vy. Ten můj právní příspěvek není o tom, choďte se naprášit, ten můj právní příspěvek je o tom, pokud je to reklama, tak ji označujte, zákon to ukládá. No jasně. Když ta kampaň je rozdělaná na vícero fází a některý z těch fází aktivně nepropagují ten produkt, součástí té kampaně byla i taková scéna, v níž vlastně ten produkt takřka jako nebyl zmíněn, bylo to takový improvizovaný natáčení, jo? On tam samozřejmě zazněl, nebo tam zmíněn. To, že je to skutečně, tyhle ty typy videí jsme používali na Facebooku,
právě proto hovořím o více fázové kampani. Potom ta samotná, řekněme to making of z toho, nebo ta druhá část té kampaně, která měla jako centrum na YouTube, tak tam to samozřejmě všechno korektně označeno bylo. Dá se uvažovat o tom, že kdybychom automaticky tu první část označili nějak zcela jasně jako product placement, pokud by to bylo vyžadováno, tak ten efekt bude samozřejmě jako dramaticky nižší, protože to nebude tím divákem to přijímáno jako zábavní produkt, ale čistě jako reklamní produkt, přestože tím záměrem mělo být teda jako pobavit a připravit toho diváka na další stupeň té kampaně. Mě by zajímal váš názor na tady ty jako velmi specifický kreativní druhy kampaní. No, já vám dám po skončení vizitku. Jo. Nicméně takhle jako i virál je reklama. Jo. No, takže a jako takový by měl být správně označen. Já chápu, že vám to celkově zhodí ten efekt. Stejně jako prostě byť sebe lépe napsaný PR článek začleněný do obsahu a neoznačený zhodí ten efekt, který ale klient tom, právě nechce. I v tom prostředí Facebooku. My se teď se bavíme o prostředí Facebooku, kde teda skutečně jsem neviděl označenou věc 160 let, tam nahrávají lidi všechno možný, ale že by tam někdo něco označil, to teda by musel být fakt jako prostě sam takový. No, tak Facebook je ještě takové jako velice specifické médium, které těží z toho, že není žádným způsobem usídleno v evropském státě. Google, potažmo YouTube, ty už se aspoň trošku Evropské komise bojí. Nicméně z hlediska české legislativy pakliže i ta videa, ve kterých přímo ten produkt není komunikovaný, by měla jako videa být označena. Já jsem byl jeden z těch marketérů, co svým klientům nedoporučovali s YouTuberama dělat. Já bych chtěl tu situaci popsat. Jo. A ono za váma totiž jako chodí klienti, kteří jsou totálně tragický, úplně jim jako ujel vlak. 4 roky jim někdo říkal, že content is the king, oni se konečně proberou v době jako YouTube, oni ten content nezvládli a teď si myslejí, že jako přiběhnou za tím YouTuberem a že se to stane celá ta magic jako za ně. Jo. Takže já jsem jeden z těch, co jako říkal, nedělejte prosím vás s YouTuberama, protože, a teď bych jenom chtěl navázat na to, co se tady teďka odehrává. Hrozně všichni jste šikovní, máte zkušenosti, je to jako krásný a pro mě vlastně děsivý, že já se omlouvám, já jsem zapomněl vaše jméno, ale paní právnička, advokátka tady sedí jako z podstaty toho, že jenom jako upozorňuje na momenty a tady jako nastala taková jako situace, kde mám pocit, že se k ní jako hodně lidí staví, jako kdyby ona byla ten regulátor, který jako říká, co jednou po čem jako půjde a všichni si jako bránili, že tohle jako ne, tohle ne. Ten zákon je napsaný tak otevřeně, že si myslím, že se ani nemusí měnit. On ani nemusí začít zmiňovat YouTube. Vzhledem k tomu, jak se český stát chová, tak je to jenom o tom, aby se najednou jednoho dne někdo probudil a řekl, vy streamujete 4x týdně, stali jste se médiem, děláte tyhle ty věci, to je reklama naschledanou konečná. A já bych hrozně ocenil do budoucna pro svý klienty, abych se cítil bezpečně, že jim můžu doporučit a že to opravdu taková banalita jako celebrity marketing je, protože to podle mě není, protože tam chybí ty agentury, který by ty lidi zastupovali, ty 15-letý děti, který vůbec netušejí, co dělají, a ten právní servis je, že jim vyřídí daně. Jo. Kdyby jim opravdu dali ten právní servis plnej a kdybych já věděl s těma klientama, že vstupuju do nějakého prostředí, který si uvědomuje, co dělá, který platí takovýhle lidi, aby pomohli ošetřit, aby ty velké značky nestoupily do velkého průseru už jenom tím, že si to dítě neuvědomí, že jako to, co říká, může mít nějaký následný konsekvence. Hele, ale to jo, díky. Je to určitě podnětná věc. Já jsem rád, že tady zaznívají jako názory z praxe, jo. Ale ty největší průsery, které se dějou, mají málo co společného s tím právním rámcem, protože třeba na tom YouTube v dnešní době už jsou skutečně nástroje, kterými využíváme, jak to označit jako reklamu na nějaký produkt třetí strana. Podle mě jsou zcela transparentní. K čemu jsme dneska došli je to, že prostě zaprvé tady hrozně obtížně nastavitelná míra, kdy se teda někdo přelívá z nějakého takového amatérka do nějakého člověka, který využívá nějaký programový pravidla, a pak už je to podobné tomu lineárnímu vysílání a tak dále, to je první problém. A druhá věc je samozřejmě to, jakým způsobem potom prokazovat nebo jak nastavit tu nutnost, aby ty lidi prokazovali to, že ten produkt není součástí nějakého product placementu, že to je skutečně nějaká jejich prostě dobrá vůle. A raději vymyslet ten způsob, jak se samoregulovat dřív, než nám ho začne vymýšlet někdo jiný.
Myslím si, že je věci upřímnosti a otevřenosti toho influencera, kterého lidi obdivují pro to, kdo je, a sledují vlastně jeho osobnost, tak aby ta osobnost byla ke svému publiku fair. Takže jeho publikum by jednoznačně mělo být schopno, pakliže ho to zajímá, poznat, že se jedná o nějakou propagaci nebo placenou spolupráci. Tak jak nám ukazují trendy z rozvinutějších trhů vlastně na západ od nás, tak existuje několik způsobů. YouTube sám vyžaduje po tvůrcích, aby označovali placené umístění produktu nebo placenou propagaci. A existuje celá řada možností. Na YouTube je to buď využití nějakého odoznaku, nebo využití toho označení, které nabízí přímo YouTube. Existuje popisek videa, ve kterém se dá zmínit, že je to nějaká spolupráce. Existuje potom vlastně video samotné, kde v tom obsahu se dá umístit poděkování sponzorovi nebo označení, že to video je sponzorováno. Na dalších sociálních sítích, kterých se naše debata vlastně taky týká, protože dneska Facebook i Instagram mají video a je velmi, velmi úspěšné a velmi používané, tak existují možnosti označit to hashtagem sponsored, hashtagem ad, nebo v případě češtiny sponzorováno, reklama, product placement, PP, takže vlastně těch nástrojů je celá řada. Kultivaci trhu influencer marketingu by pomohla jednoznačně komunikace a spolupráce všech zapojených subjektů, to znamená inzerentů, youtuberů, influencerů,